Vítejte v zákulisí Kapitána Ameriky Občanská válka. Podíváme se spolu na pár záběrů z natáčení. Když se v pravém dolním rohu objeví tenhle symbol, můžete na něj kliknout, video se zastaví a spustí se jiné, kde danou scénu uvidíte už hotovo. Jdeme na to. A hned se na výslednou scénu můžete podívat. Steve Rogers se tady snaží silou svalů zastavit vrtulník. Tady je anatomie výstřelů z kulometu. A před námi je pár bojových scén. Tohle stojí za to. Papírový sloup i cihla ve výsledku papírově rozhodně vypadat nebude. A je tady Scarlett Johansson neboli Black Widow, teď ještě v klidu. Tady už v klidu není. A zpátky ke kapitánovi. Zajímalo by mě, jestli přes všechny tyhle vychytávky, lana a vypočítanou dráhu dopadu to taky někdy bolí. A zpět k Black Widow. Choreografie slušná. A jeden výbuch. A čarování Scarlet Witch. Všimněte si, jak se kompars na povel lekne. Nevíme zatím čeho. No a Hawkeye se chystá střílet. Kde je šíp? Objeví se asi až v počítači. Paul Rudd, Ant-Man, debatuje s kapitánem. Konečně taky vidíme Roberta Downeyho, co by Ironmana. A teď je tu pár zásadních pohledů a detailů obličejů. Instrukce pro Elizabeth Olsen. A tady už je Vision v područí Scarlet Witch. A tohle stojí za to. Totální destrukce ve slow motion. Užijte si to. A tady koukněte, jak po téhle destrukci dopadla jedna z kamer. Chris Evans sice kondičku určitě má, ale ty lana jsou prostě super. Kdo by si to nechtěl zkusit? A tohle je teda mega skok. A další likvidace. Tuhle scénu známe taky důvěrně z trailerů. Skok představitele Black Panthera Quintru Soldierovi. Herce Chadwicka Bosemana jste mohli nedávno vidět v Bozích Egypta. Rvačka holky s klukem je sexy, no rvát se Scarlett? Závidíme Sebastianovi. A Sebastian Stan, co by Winter Soldier v nebezpečně vypadajícím skoku. Mimochodem, život kameramanů v tomhle typu filmu asi není zrovna met. To, co natočil, vidíte teď. Nezapomeňte hlasovat, na čí straně jste. Pokud vám vadil komentář, pusťte si tohle video bez něj. Tady.
co budeme dělat? Bojovat. Na čí straně jste? Kapitán Amerika. Iron Man. Právě si začal válku. Black Widow. Ty víš, k čemu se schyluje. Falcon. Winter Soldier. Ant-Man. Black Panther. Kde toho chlapa vzali? Kapitán Amerika. Občanská válka. Brzy v kinech.